Tady je Rajniš a vás srdečně zdravím a vítám vás u věšteckého pohlazení. A věštecké pohlazení je pohlazení karet z andělů hvězdného Avalonu. A je to pohlazení pro naše duši. Můžete si to představit, že je to takové výskání ve vlasech. No, když si na to vzpomenete, když jste to naposledy zažili. Tak uvidíme, co andělé hvězdného Avalonu budou chtít vyjevit. Já si tady ještě karty pěkně zamíchám. Tak. Azafabiel. Mír. Chceš si vyhodit z kopítka? Pak přijmi svůj mandát od andělů hvězdného Avalonu. Tvoř svůj život s dokonalostí a nezapomeň existovat jednoduše. Vypínej, uvolňuj se, vytrvej a urovnej své věci. Prostě zalévej semínka. To je první karta. Zamakiel, novoluní. Přijmí rozkaz, hraj si, uvolni se, buduj absolutní důvěru v život, mlč, moc mluvíš, zejména tam, kde nemáš. Jsi neviditelný, dej vztahům duchovní rozměr, nejen osobní. Smysluplnost leží jinde, buď trpělivý a nespěchej. Zamakiel nás trošičku vede zpátky k věšteckému balíčku, což je věžba na pokračování. Protože říká, mlč, moc mluvíš, zejména tam, kde nemáš. Takže pokud toto vás oslovilo, zkuste ještě mrknout na včerejší pořad. A třetí. Vagaviel. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh a dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Tak a my tady máme tyhle ty tři anděle. Anděle hvězdného Avalonu. Úplně mi chodí, že Azafabiel nás povede k léčení srdce. Máme tady krásnou zelenou barvu. Takže je to očištění srdeční čakry. Může to být pro někoho z vás proces, protože ten Azafabiel chce po nás, abychom existovali jednoduše, tedy abychom žili ve svém srdci, aby věci byly vyjasněné naším cítěním. No on říká, vypínej, uvolňuj se, vytrvej a urovnej své věci. Takže vás to může vést do stavu, kdy máte pocit, že nemůžete ty věci vymyslet, nemusí vám být z toho dobře, ale když tomu dáte prostor, tak dojde k tomu přepojení na to srdce a pak si uvědomíte, že to uvolnění je to nejdůležitější. No a vy jednoduše pouze urovnáte svoje věci. Svoje záležitosti, které řešíte, bez toho, aniž byste to promýšleli, ale půjdete krok po kroku. Bude to taková kvalita podobná tomu, když ráno vstanete, tak někdy cítíte, jak to úplně plyne, jo? Jak jdete od jedné věci k druhé. Od toho, že postavíte konvici na plotnu,
od toho, že si připravíte snídani, vyvětráte si, nevím, prosuníte se na balkoně chvilku. A pak je ta druhá varianta, vstanete ráno a chodíte jako robot, vždycky se někde zaseknete. Co mám udělat dřív? Mám otevřít okna nebo mám postavit konvici na čaj? Že jste jakoby položeni víc v té mysli, namísto toho, abyste se uvolnili. A ten azafabial je právě tím procesem toho přepojení do toho srdce, kde ty věci potom lépe poplynou. Zamakiel ukazuje, že pro vás bude hodně důležité nadcházející novoluní. No a teď potřebujete být pouze trpělivý a nespěchat. Takže azafabiala to ještě vlastně doplňuje o takový ten klid, kdy vím, že spěch mi v ničem nepomůže. Takže ano, budu existovat jednoduše plus zpomalím a budu trpělivý. Já si dokážu představit, že teď mě naslouchá spoustu lidí, kteří jsou pod vlivem mnoha povinností. Že to může být i stresující všechno to všechno zvládnout, zorganizovat, naplánovat a říkáte si, no, tak to je jako hezký, ale jak mám potom udělat tohle a tamto. Mně přijde, že se jedná pouze o nastavení, vnitřní nastavení, o jinou kvalitu, které, když se člověk otevře, tak pak to všechno teče jako ta voda tím korytem, jako můžeme vidět tady na Zamakielovi. Že jenom usměrníte tok energií. Že vám vlastně to nezabrání udělat všechno to, co máte, naplánovat všechno to, co máte, ale bude to v jiné kvalitě. A Vagaviel vlastně hovoří, že si uvědomíte svoji vyšší odpovědnost. Jo? Že ta vyšší odpovědnost bude mít ještě něco navíc v sobě. Ano, mám všechno udělat. Ano, ale všechno v klidu a pomalu. Ano, je to můj svěřený úkol. Já mu dostojím. Ale nebudu skákat podle toho, jak druhý píská. Až se oprostíš od očekávání druhých. Takže já dávám hluboké vnitřní ano sám sobě. Vagaviel. Převážně žlutá barva, třetí čakra, takže posílím svoji vlastní sílu. Dělám vlastně ty věci, které mě posilují. Věřím sám sobě. Věřím v to, že věci, tak jak je mám, mi přináší nejvyšší možné dobro. A pokud někde cítím disharmonii, tak pak se jenom víc přeladím na ten vnitřní mír. Jedna z karet andělů Hvězdného Avalonu říká, spoj ruce na srdci a otoč se kolem své osy a prociť svůj mír. A to můžete udělat, pokud se cítíte, že jste vyosení, pokud cítíte, že jste mimo svůj vnitřní střed. No a Azafabiel ale jako svoji první větu má, chceš si vyhodit z kopítka, pak přijmi mandát od andělů Vězného Avalonu. Přijmi jejich pověření. Udělej to. Přijmi to, co ti říkají. A pak uvidíš, že i v tom všem, co řešíš, si budeš moct vyhodit z kopítka. A možná se říkáte, no ale já se musím starat prostě o finance. Co pro tebe ale znamená blahobyt? A jak si představuješ hojnost? Když se oprostíte od očekávání druhých lidí, mohou vám přijít jiné myšlenky, jiné nápady, jak zvládnout svoji situaci. Dokud to neuděláte, budete neviditelní, jak říká Zamakiel. Budete neviditelní. Takže vztahům byste měli dát duchovní rozměr, tedy nejenom ten osobní, lidský, nejenom ten, který známe z toho každodenního žití, ale uvědomíme si, že tam je ještě něco zatím. A zatím, co je zatím, je ještě něco. A to mi umožňuje se víc ladit na sebe a jít na podstatu toho vztahu a najít řešení,
které bude výhodné nejenom pro mě, ale pro všechny zúčastněné. Že já najednou uvidím ty věci z hůry, tak jako vidíme tady tu řeku na té neznámé planetě za Makielem. No, já se budu těšit příště. Pa, pa.